Jaký mláčím za sebou? No to je běžec, ty vole. Ahoj, milí děta, mé jméno je Buk a společně s Větříkem vás vítáme u dalšího random gameplaye. Nazdár! Dnes se pojáme na hru Savage Lands, je to hra v předběžném přístupu, Early Access na Steamu. A my jsme ji získali z Humble Bundle, protože to bylo strašně super a jsme si řekli, why not? To vyzkoušíme, to bude strašně skvělý. Další survival, tak proč to neskusit, že jo? 7 Days to Die je pro nás strašně moc jednoduchý, easy, ohraný, pohodička. Tak jsme si řekli, že si dáme nějaký naháčet. Rast je taky takový strašně moc jakože OP a mainstream, tak si dáme něco na styl, já nevím, to je taková parodie na, jak bych to řekl, na Rast, na nějaký další gamesky podobný survivalu. Forest třeba, akorát bez toho no, bez zombíků, takže asi tak. Máme no, takový maličko to fantazie tohle, že tady pobíhají strašně, strašně moc naštvaný kostíci a čuníci a není to medvěd a no, vlastně no to ani není. To není. Větřík, vlastně, to jsem chtěl říct, co je? Ty jsi tady ten profesionál, co to, já jsem to teďka zapnul, že já absolutně nevím, takže Větřík dneska bude ten chytřejší, Takže tady lohnu to. Ty už máš tady nějaký kelt, ty vole. Já už jsem si ho vzal. No já mám sekirku. No to já taky, a pak tady leželo takový brnění a to už mám, čestka. Já mám boty, asi. No, ne, tak ne, na ruce. Ty. Tam nějaký hrad, můžeme jít do hradu? No, tam bych možná nechodil, pač tam je ten velký zlej pan drak a ten není hodný, jsou draci? Nás. No díč. Dobrý, tak my jdeme tam tady něco potěšit, asi tady. No nic, hele, čet to z knížku, pičo, pojď sem. Tam je moc složitých věcí. Jo, tak to na těž. Jinak, spavnete se jako totální naháči, podobně jako v Rastu, že máte úplný hovno na sobě. Máte jenom růž. No, to možná taky na zádech, co já vím, já na sebe nevidím. Každopádně věci tam jedno měl, jsem mu ho seškrabával. Každopádně se narýte tady jako takový naháči, jenom s rouškou, kterou si můžete taky i schovat. Nastavení tam je potom schovat nudity. Vidíte vlastního ptáka. A potom vidíte, jak tady běhají lidi, a plandají jim šulení a takový, a vypadá to hrozně. Ale co zajímavý, tam nejde nastavit holka, co? Aby jako neviděl. Myslím, že nejde. Kozičky. Nejde. Ty vole, ještě že tak, protože to by každý hrál za holku a všude by chodili kozy. Ale to jde v tom, to jde v Rastu. Kecáš, pojď sem. Pojď sem, vole. Kámen. Pojď sem. Ano, kámen, ano, můj pane, ano. Ten drak tamhle, ty vole. Já ti to povídám, tam sedí drak. Tak tady ponížujeme věci, tady je další kus příběhu. Já se vidím, jak sedí ve vzduchu. Tak jako nemají to ještě. Je to early access, takže musíme jako zavřít trochu oko, možná tajíčko. I druhý. Možná tam je potřeba jít blíž a on ti naskočí, že to je OK. Je to OK. Je to this is OK, tak já si maličko budu zvuk a jdem dál. To je moc textu. Je tady nějaký lore, asi jakože tady lidi nemají jídlo, všichni tady strašně hladoví, vidíte tady kostlivec. Sužuje tady drák, je tady obrovský problém, naháči tady běhají okolo. Rozhodně bych tady nechtěl být, protože tady musí být nebezpečenstvo. Jinak vidíte, že jsme v takový zamrzlý lokaci, takový sněžný. Já osobně mám sněžný lokace strašně rád. Je to fajn. Akorát tak vidíte vpravo dole, mám dva bary, srdíčko a plesk. To neznamená jako, že jste strčili prsty do zásuvky. Ale, tady je co jde udělat. Tady můžeme postavit kemp? Určitě, tak jdeme na to, já už stavím. Tak to je super. A už hoříme. Jej. Tak vidíte teďka u životu, že já mám teď docela dost málo životu, protože já jsem tady očumal všude okolo a ještě jsem byl trochu zraněný. A máte hnedka vedle toho ještě takový modrý bar, což je zima. A vy když tady pobíháte v té zimní krajině jen tak nalehko, když se podíváte, jak jsem úplně nahej, tak vám naskakuje zima. Což je ten modrý bar a když se takhle u ohýnku, tak vám kompletně zmizí. A už mám teplíčko, je to dobrý, Máš to pak dá zredukovat tím, že si pořídíš oblečení teplý. No. Ale to musíš potom ulovit nějakou tu otvoru, nějakého toho čuníka nebo parváče a jeho i kožička. To rozbijeme, tady si postavíme crafting potom. Okay. Ale to je hodně podobný MCčku, protože vlastně... jo. Tady vlastně stavíš crafting. No nic, tady si opravíme boudu. To můžem, to je drsný, jenom tam nasázíš ty věci, co to potřebuje, že jo? No jo, ještě je potřeba jednu plaňku, jestli nálu nemáš u sebe. Plaňku?
Nemám. Když tak tady pokrácej nějaký strom a jaký přes... tady crafting? Já mám woodlock jeden. Přes jako kokot. K? Tak potom můžeš vzít dřevo. Wow. Tam uděláš jednu plánku. Za dvě dřeva uděláš jednu plánku, nebo tak nějak tam je. Tak, já jdu sehnat kokony, je teda kokony. A z nich si potom uděláme ty bandáže a vyhýlujeme se. Mm-hmm. Takže prostě potom tady je někde vozík a v tom vozíku tady, pojď sem. Já už tady halo! Jde, ano, potojď se! Počkejte pane, já tady tvořím teďka wooden plank. Tak vykraftil jsem si prkno. A... Tady jsou jabka a borůvky, takže já jsem to poninžoval. Takže počkej, my tady potřebujeme... nějaký hřebíky na to. Ano, to budeme potřebovat se dostat k těžebnímu, mám pocit, že ke krumpáči. Ale ty si říkáš, že tak potřebu... dál jsem ještě nedošel. Říkáš, že potřebujeme ty vole, věc. To je jedno. Jakou věc? Planky, a ty už jsem s tím. No jasný, tak jedno, tak jako mě namlákli sem do tohohle. Jo, tak je to rozbít. Tady jde rozbít skoro všechno, to je docela pozitivní, to se mě velice líbí. Moc tomu jakože neubírám. Že máš vole stonovou tu, že jo? To je špatný? Masírku, teda kacírku. To je špatný? Jo, tady je. Tak je asi na hovnu, ne? Jo, tady můžu dát ty plenky. Tak já udělám ty bandáže. Mm-hmm. Vidím teda jako, vpravo vidím nějaký ten, nějaký quest log, menší. Tak, počíšem tady tohleto. Tak. Ty vole, teď tu mé ty odsekávám. Bark. Ty mám mé kůru, z toho odsekávám. Vlastně. To je dobrá věc. Jako ta textura není nic extra tady. Jako zatím je to jakoby předběžným, tak jako... Ale jo. Tak. Koukám, že už ten spadlý strom až musím nasekat. Jo, to se mi strašně moc líbí, to je boží. Good idea. Jako to se mi povedlo. Ale kde tě mám? Já můžu stěžit jako... tohle. Oh, to je dobré. Vole, ty jsi zmizel. Já jsem tady, hle, neboj, za tebou. To je dobrý, já jsem tady a to je velice, jo tady, je tady, ano, tak nále, ano. Tady na zem hodím, tady gečkem. Tak si to vem a dohýlu se. Kuju, akorát kam se, nevím kam se mi hodili. V inventáři je máš. Baťůžek? Určitě máš baťůžek, bude to tam baťůžku. Jo to je basic bandáže, dobré. Tak. Já mám nějaký baťůžek i na zádech totiž ještě. Jop. Přesně tak. Dobré, tady mám nějaký borůvky vole, a věci. Počkej, co je tohleto? Je to pozbírej, to potom sníš, tím si snížíš hunger, tak já si dám. A hádám, že se vyhýluju levím? Jo. Jo, a... dobrý, to vyhýluje. Jo, to vypadá jak mejdlo, ty vole, Vuku, ohni se. Pro mejdlo? Pro mejdlo. A dole vidíme naši energii a hádám, že asi hlad. Hlad, přesně tak. Zelený je energie a to žlutý je, takže já když se žiju také jabko. A vlastně díky tomu, že máš hlad, tak máš potom i menší staminu na běhání. No a koukám na to na celkově na dělání. Takže já si vycraftím tady ještě. Abych si mohl udělat nějaký mečík nebo armor. Ale nemám to. To teďka asi moc nepůjde, já teda mečík už mám. Budeme ho potřebovat. Jo, ten si určitě udělej, ten jsem používal. Ten je docela jako good. Wooden shield. Yeah. Vypadáš sexy. Yeah, se schovával za něj. To je dobré. Ale nemůžu si oddálit tu kameru, abych se podíval teda jak strašně. Tady máš mečík. Je, děkuju. Vem si mečík a tamhle jsou dva čuníci, já myslím, že čas je jít zabít. Jež na ně buchu, trhej. Za slaninu. Za bučka. Oni mi utíkají. Kam ty vole, kam to mácháš ty vole. Dožeň ho, dělej. Pojď sem. Jo. A teďka ho rozporcuju. Ne, dobrý, loot, už vidím, loot. Jo, takže ho lootní, loot všechno nech a to maso potom musíš upíct tam, chceš to vzít u pece, že jo, tak asi ne, že jo, u ohně musíš upíct maso. Jako to mi asi došlo, no, jakože asi budu muset nějakým způsobem upíct, že se do něj jen tak nezakousnu a sladínka, no, mohl bys to zkusit. Šunčička, budeme tady mít nějakou udírnu? No to ne. Ale jinak jako viděl jsi, jako všimnul jsi ty krásné grafiky toho, když odsekáváš ten strom, jak pomalu odlítávají a tak kůra, no. No, ale hlavně ne, jako když jak děláš ty odštěpky. Mhm. No, to je kůra, no. Jak se potom skácí, no. To je fakt nádherný, že. Jako tady je další campfire, který můžu dělat. Tady jsou nějaký další. Oni potom jdou vycraftit, že si můžeš udělat sám vlastní a přenést si ho někam, kam potřebuješ. Ježiši Maria. Co to je za Kostík. Věc? No? Kostík. Jo. Jsi mě neupozornil.
Na kostíka bacha, vždycky ho nech rozmáchnout, uteč a pak ho oběhni a strč mu ten meč třeba do, nevím, do prdele, nebo do kam se mu to dává. Do vody bych asi nelez, tam by asi hádám trochu ziminka. To docela nabíhá, potom ti strašně moc nabíhá ta zima, co máš. Zimeríno. Zimeríno navíc se tady střídá samozřejmě noční a denní. A v noci seš pod útokem, nebo tvoje výzka je vlastně pod útokem různých monster. A funguje to na podobném systému, jako je Seven Die, a s tím, že tady může potom dělat nějaký pasti, tak jsem koukal. To je cool. Což je docela cool. Já jsem teda ještě neměl možnost se k tomu nějakým způsobem dostat, protože jsem nepřišel na to, jak si vycraftit danou věc, abych mohl těžit železo a tak, abych mohl mít flačku, takže... A takže budeme potřebovat asi nějaký pickaxe, jo, nebo něco takového. No já si myslím, že tam bude hammer, ale nejsem si jistý, já tady udělám planky a vycraftím crafting table, kde se dá udělat další věci. Tady jsou nějaký baťušky, ingoty, tady to bude loot, tak to nechceme, my chceme spíš asi... Ale každopádně loot přines, co můžeš, když ho tady zahodíme na zem. Beru časem si vycraftíme nějakou truhlu, já jsem koukal, tam jsou truhly, ale jsou jako dost docela náročný na vycraftění. Jo, to je takový jako dost nepříjemný. Wooden česka, tady jo. Potřebujeme dva tin ory, čtyři uhlí, jako nevím, k čemu potřebuješ uhlí na wooden česku, ale budíš. Nevím, asi musíš vypálit. Tak to bude ty velkou. Každopádně sbírej, většinou u nějakých těch předmětů, co se válej, tak nebo u nějakých těch itemů, tak bývají i pohrazázený základní věci, takže tam bývá hammer a štít a tak, co jsem koukal, že to všechno přine, co se bude tak... dalších dílů určitě hodit, protože večer, pokud nás zastihne vánice a příliv monster, tak budeme to dělat, abychom se ubránili. Vánice? Tady jsou vánice? Tři druhý vánice jsem zažil, takový lehký snížeček, a takový jakoby hustší, že nebylo vidět, a pak byla vánice, že fakt šel. Králíček! A nebylo vidět ani, zabo, kužička, masíčko přines, tak upečem. Se trev do něj, ty... Já nemůžu, no. Kokote. Jo, máš pravdu. Hele, ta poslední vánice byla tak silná, že fakt není vidět na kru. To se mě strašně moc líbí, že to je takový hard. No, že to není takový jako jednoduchý, že to vede za paznecht a nebo za dráp a ukazuje ti to, co máš dělat. To je docela pozitivní. Já dobře, jako... to mám rád takovýhle. No, já postupně začínám trošku nenávidět, tak takový ty strašně moc. Mám plno. Takový ty hry, které tě vedou strašně za ručičku. Jakože, no, teďka si pozbíráš tohleto, pak. Tamhle to a... To mě kamačko připomnělo, když jsem to nehrál, tak jsem měl možnost to vidět. Nějakýho superhero let's playera. Protože bohužel to nebyl Bůh, protože to by bylo úplně nejlepší, tak jsem měl No Man's Sky. A tam ten začátek je takový jako, že tě to hodně vede za ruku a ukazuje ti to kamáši, což mě moc nelíbí, vole. Protože přece jenom by to mělo být takový jako, najdi si sám. To... Jako explore, ty vole. Jo no, a ne jakože běž tam, běž tudy a běž tudy. Taky ubič, ty vole, jako Já tady mám nějaký hrády, nějakou věžičku a je zamčená, se nemůžu dostat, což je... Nám se jde dostat zatím, škoda. Podle mě to bude až buď to příběhovka, jestli bude nějaká, anebo podle mě si potom to otevřou. Jinak pak tam ještě takový hrad, nebo spíš taková věž tam vzadu. No, u věžky jsem, no. A tady, no tady kousek od nás tady opravit. A tu jsem přebývat. Tam taky viděl, no. Teďka tady slyším nějaký šuštění, tak doufám, že jsem to byl já. To jsou draci možná, bo to je drak tam, že jsem to ještě nedošel, ten vypadá fakt, že hardcore. Sochu draka. A docela se i bojím toho draka, jako fakt, že z něj jde respekt. Strášek z toho jde, pěkně... jo, strášek. No ty vole, chovál. Sereš z toho cihly. No, spíš medík. Tak každý něco jinýho rád. Kválík. Nice. Já zkusím... Tam furt sedí v tom vzduchu, tam určitě bude nějaká nevygenerovaná textura. Tak to, co tam právě tvoří, Větříku? Pochlup se nám. Koukám, z čeho se dá dostat... Je tady dokonce spear, takže... Oštěp, no. Štěp, sword, warhammer. Ty vole. Ale hledám, z čeho se dá udělat... Je tady dokonce wooden bow, možná luk, kámo. Mm-hmm. A mejska, no, klasický, vole, opičácká mejska, ale... Musíte tady dopídit, jak si dá dokupy. Krej se! Teď se kreju. Štít si dej prosím tě na to takový to divný. Jo. Vlevo si ho dej, úplně, to je ten samostatný okýnko. Máme už česku nějakou? Nemáme, já tady přemýšlím, jak jestli... A je Větřík přemýšlí. No, to bolí. No, vlastně my nemůžeme mít česku, protože nemáme tu, že jo? No, já přemýšlím, jak tady udělat...
Ty vole, tu jsem se ještě jako nedostal, jestli potřebujeme hammer no. Na... Vlastně na těžení, potřebujeme začít těžit. Aha. A bez těžení jsme v hajzlu. Já si myslím, že hammerem bychom to mohli udělat. Mohli, já teďka tady nemám surky na já, to, já ho jsem udělal hromadu. Ale já ti tady podropu nějaký věci, prosím tě. No to podropuj nějak šikovně mimo, aby se tady nepřekrátilo, no, se hoděj. To se pak dají dělat různý alchymistický píčoviny, jsem koukal, výbušniny tam byly dokonce. A nějaký se mě healovací věci, posilovací věci, což je docela zajímavý. Tady je repair hammer, jako opravovací hammer, můžu. O, podle mě ne, spíš podle mě je poškozený, ne? Že je potřeba ho opravit. Ne, jakože opravovací přímo. To je zajímavý. Jo. Zajímavý. Stone hammer. Tak, já bych potřeboval. Jo, to jsou asi ty, co jsi udělal nedávno. Hele, tak já mám teďka obrovskou palici. No tak dobře, tak nejde tak obrovská. Jo, ale s ní to už jde asi trochu líp. Možná. Tak, a já udělám ten crafting table. Pojď se klidně podívat, jak jsi to dělá, Boku, jestli můžeš. Ano. Čekej, jo. Tak kam ho prseme, dáme ho někam, třeba se nechom tady zbořili. Koho? Crafting table, no, hele, dívej se, jo. Dun dun dun. Piči, tak, teďka. Tak. To je hustý. Potřebujeme tomu dva plánky, takže já je tam dám. Tak to je a máme crafting table. A budeme mít teďka víc receptů, nebo jak to je? Některé věci jdou dělat jenom tady u tohohle. Je takhle. Tesko jako kokot. Vidím. Jo, že některý prostě, když na něj klikneš, tak vyžadují nějakým způsobem, abys byl v blízkosti tohohle ani věci. Jinak když dáš... mám pocit, že... Ne. Mám když dáš ječko. A dáš nahoře úplně ten domeček. Tak potom máš na vykraftění ty věci. Ještě jednou, cože? Dejk, jako no. Kokot. A? A ne, blbost, promiň, je jako jenda. No. A dvět jenda. Vidí od nás. A nahoře máš takový domeček, na to klikni. Yeah. A tam potom můžeš vytvořit nějaké věci. Pak tady třeba ten Pike of Resurrection. A tak. A listuješ. Koukám na to, no. Tady jsou, já jsem tady nepochopil, na co je ten tanning rack, to asi mě přeložíš ty, že to mě to je docela hard. Ty můžeš stavit i celý budovy, vole. Ano, tam můžeš stavit celý budovy, přesně tak. Nemůžu teda projíždět tím, kolečkem nebo tak, co je blíže. Musíš, ručně. Jo, můžeme tady postavit plot, wall. Z toho tanning racku si děláš kůže potom, prosím tě. Bomba, to budeme potřebovat, užít. Jo, ale můžeme tady třeba postavit baráž a nevím, okolí další píčoviny, což je docela brzva. Určitě doufám, že vývojáři budou pokračovat a vytvořej další takovýhle budovy, což by bylo docela epický, možná by bylo lepší ty budovy si... Víš co by docela bylo cool? No. Kdyby udělali jenom součástky, třeba střechu. Jo. Jezdi, jako ty ve Falloutu a postavit si vlastní house, vlastní hrad, ty vole. Hele, já tady usmažím jídlo. Ty usmaž jídlo? Nějakým způsobem tady hníje, nebo se kazí? Člověče, to zatím se mi to jako nepovedlo, že by mě schnilo, já to vždycky určitě sežrám. Tady máš trošku hlíny oválený, ale to nevadí, ty to stejně schroupáš. Pohodě, já mám plný inventář. Já jsem, hele, tady papírek. Další. Tadyhle někde jsem viděl další ty. Hele, já bych se možná přemluvil, jestli bychom ještě zkusit tu rudu, protože to je docela důležitý. No rudu, já jsem ji tady někde viděl a já to... Ne, doleva pojď, zpátky doleva. Já jsem ji tady viděl. Tamhle. Máš? Já vím, já jsem tady někde viděl, akorát tý musím... Tam jsou taky, no, já jsem to koukal. Tady někde utýskali jsem... Já už běžím za tebou, abych se podíval. A já to... Tady je! Kde? Tady je, u mě. Tady. Takže bych ji přehlíd? No, to jo, máš pravdu, já to zkusím tady rozbít. Je to? Ne. Kladívkem teda ne. Aspoň... Jo? Ukop jsem z toho flint. Nekecej! Náš první flint. Ale flint už mám zrovna. To je na hovno. Boom. Jo, jde to! Ty už to něco mlátím, vole. Jde o to, jestli to je nějakým způsobem účinný. A jestli z toho dostáváme fakt něco jakož dobrýho. My jsme potřebovali ne flint, ale potřebovali bysme... Ano, jak se to krásně ničičů na to. To je hezký. Myslím, třeba je spíš tin nebo tak něco. No tin, no ale taky ten flint můžeme vzít, že jo. Ono se hovno stane. Flint, sam... No podle mě to bude fungovat stejně jako v GVčku, že prostě máš různý typy. A možná tamhle ještě u těch skal? Jo, zkusíme to. Počkej, tadyhle. Tady rozbombardujeme. Já to tady ničím tím hammerem, jo, tady jsem to viděl. No asi jo. Já to ničím tím hammerem, takže těžko říct, jestli tady je něco, čím se to dá rozbít líp. Třeba tady máš nějaký lepší hammer, že jo? No. Hammer. A zatím jenom flint, když tak určitě ninjuji, protože já mám full inventář. Beru.
Že flint se možná bude hodit. Nejde nahoru z flintu něco potom udělat? Jakože vykrasit? No mám pocit, že se potom používá na tročku a tročka se nám bude hodit potom. Torčarino? Ještě. Tak. A my jsme potřebovali ten tin, nevím, co to chodí hodit. Jo, počkej, já se podívám, po nás to chce tady ještě. Moment, já se podívám. To je tohle. Cauldron. Jsou ty kokony? Kokoty? Je tady. Linto, takový stříšek postavit. Je stone, nebudem potřebovat určitě. Rozhodně. Ale a ten inventář mě pěkně jebe. Jakože je takový zvláštním způsobem udělaný. Takový jako by dost nepřehledný, já jsem s tím začátku docela dost bojoval. Ale hlavně, kurva, je zase je malej. Ty vole, jako fajn. Je to survival, tak musí být všechno malý, musí být prostě hard, no tak ale... jako ty, když jsi slíkal, tak to taky bylo malý, no, ale... A tak, no vole, blbečku. Jak si ti to líbilo, jak si u toho mlaskal. Malý věci nám nevadí. Tak nějak. Dívej, ale to musím bude vědět. Nevadí, tak ho zap, já tím jdu zpět. Já chci, aby mi bokul nějaký... no, ty vole, on prostě nic nevydrží. Ještě je takové, já nevím, mě zatím ta funkčnost nějak neochromila. A hlavně to nemá správný zvuk, takový to zadunění to nemá, ale už začíná sněžit. Yeah, snížek. To se mi teda moc nelíbí, protože se trochu přiblíží tma. A jo, to vidím. Dobrá, já se teda vrátím, abych teď docela pokusil ještě nějakého tady toho velblouda, co tady běhá. Samozřejmě víme, že to je jelen. Možná, co ty víš, možná by bylo fajn, kdyby si pozabíjel nějaký příšerky, hele už začíná být... Už se maličko snížila viditelnost, jestli to vidíš, je takový jako dosti blb. Jakože, jako když sněží, no. No. A to je fajn, to se mi líbí. Já tady pozbírám borůvky. Stonehenge, to už mám? Ty můžeš sbírat borůvky? Já jsem našel jenom houbičky. No, no normálně jdeš a se jako rozbiješ prostě keříček a vypadne tě borůvka, no. Tak jako pasika, ne? Jo, to je naprosto normální, že jo. Prostě sekneš do keře a vypadne ti borůvka, no. Klasika, no. Běháš po lese, no stres. Já se tady sbírám kamínky, protože ty jsou asi jasně potřeba. Na itemy určitě. Tak se ty to by mohly být nějaký tady hodím. No, tam je to v prdeli, no, budem potřebovat nějakým způsobem se dostat, aby jsme tady mohli opravit ty věci, no. Budem plank. To je úplně rozpracám, jako proti celý tyhle. On to dělá docela velký kraval, když do toho mlátíš. To je podle mě takový nevyvážený dost. Podle to ještě musí maličko dobalancovat. Woodstake, wooden plank. Naše první dorčka. Máš? Já se půjdu podívat. Mám. A teď domlátím teda tady tu hromádku třeba z toho panečku. Koukám, že začíná přituhovat tyhle pomalu, že začíná být čím dám větší viditelnost. Hele, back of nails, přece jsem z toho dostal ty vole, ty hřebíky. Bezva. Woodlock jsem to vymlátil. A hromadu planku. Ale nemám bezva. Už místo, takže... Já se podívám, já tady mám teda nějaký jo, back of nails jeden, takže to je, myslím, že zrovna ten jeden, co nám chybí, takže já to tady obejdu. Maličko nepochopil teďka. Ty tady vůbec není vidět fakt, kde to se? Puku piče, já jsem tady podpálil tu kopku sena. Ty vole! Má tady podpálit, pojď sem! Počkej, tady barák stavíme. Tady jsem! Počkej. Ne, tady je menší. Tady. Tada! Dveří, jej, náš první house. Babu mushroom, co to je, vole? Na? Ty musím dát. Vem si to. Four walls and roof. Dim. A pojď podpálit si vlastní stoch. No tak to musím, vole, to... To... Ty vole, pojď jak schořel. A co to budeme mít, vole? Já nevím. Uhlí podle mě, uhlí, kámo. Podle mě uhlí. Podpál ho, drž. Drž. To je dobré. To necháme schválně, jestli to bude uhlí. To... Ten nebyl se zapálil, jak mu hoří ruka, ty vole. Je hoří ruka? Ne, to hoří dorčka, ale jako když ti hoří ruka, vole, držíš to podpaží, ty vole. Dá se zapíchnout nějak? Podle mě ne. To je jedno, já... Ty vole, ty jsi však na olympiádě, to se mojí vláčíš, ty vole. Jaký vláčí, ty vole, za sebou. Ty vole, tak... Uč mi, já ti to ukážu. To je komedie. Uč mi. Kde? Je? Hoří! Čum na mě, jo? Jaký vláčím za sebou? No to je běžec, ty vole.
Tak jo, hele, bude to nějaký uhlí? Já si myslím, že to spálí úplně na sračky a je to úplný hovno, ale přestalo sněžit. To je fajn. Což je dobrý, já bych tady ještě mohl rozbít. Mě napadá, kdyby jsme zkusili nějaký to dřevo, no, ze stromu, a zkusíme ho podpálit. Já ho napadá, podpálím les. Ale dá se to rozbít. Jakým způsobem. Hele, tak podpaluj ty pyromane, my to pomalu ukončíme, protože máme nějakých těch 20 minut, což je pěkný. Jau. Nebyl hoří! Ne, ale jde podpálit strom, kouká mi. Wow. Já chci charcoal. Já chci charcoal, teďka hnedka, tak šupi to presto. Na to jak hoří, ty web. Hoř, ohínku, plápolej, jutou, YouTube sílu odulej. Tak. Odulej. Tak počkáme teda, jestli schoří a jestli z toho něco bude mít, nebo z toho... Třeba v Don't Star, tak si z toho padne čarkou, no takový nějaký dobrý věcičky. Takže mi vyzajem mohli si... To jsou krásný Vánoce, viď? Už dohořel. Tak schválně, jdem to skupnout. Co z toho spadne Nebo. Teda? Nebo ne, jestli ohořel? Ne, na mě ne! Může mě zalehnout? To že neskoušel. Woodlogy obyčejnýho. Tak to je noob. Zajímalo si, jestli woodlogy jdou zapálit, vole, když si položíš na zem. To můžeme zjistit v příští epizodě. Takže doufáme, že se vám video líbilo. Tady ta zajímavá hra Savage Lands. Doufám, že vás taky se to zaujala. Prostě survival, to je prostě boží, že jo. Takže my tady asi pokročíme, zjistíme jako nějaký itemy, jak se na ty na takové věci. A uvidíme se u dalšího díla. Takže zkoušte náš Facebook, Twitter, samozřejmě Skype, důležitá věc. A uvidíme se příště. Ahoj. Ahoj.